Nazdar, vítám vás u mého dalšího videa ze serveru Furen. Hrajeme po, dá se říct, další době. Tak já jsem se připojil, tak to a hrajeme po další době. Jsou tu dobří lidi, jak už jsem říkal. Tak já vám dám opravdu tu IP, od toho je totiž nová. Takže proto jsem ji ještě nedal, jsou totiž nové. Dávalo se to na jináčí hosting, co vím, už to není na kraju, ale na Fakahedě, je to hodně lepší. Je to hodně lidí. Tak to. A můžeme jít hrát. Ten má nový takový. Jo. Nevím, jak se ty skiny jmenujou, takže to. Je to tu nově úplně udělané. Ani víte. A budou víc videí, bez tak. A možná dneska natočím ještě jedno. Z tohoto další part. Další part. Ale nejsem si tím vůbec jistý. Nejsem si tím vůbec jistý. Tak nevím. A možná, jak říkám, bude to video. Teďka toto. Teďka to asi stopnu. Budeme si zahrát za Furen, super. Už jsem tu byl. Jak vidíte, mám takový pěkný nožík. Že? Takový nádherný. Pro VIPka. Mám tu už našetřený